Korunuj, o Cařihrade, tvého krále spasitele. Ne protože ti podmanil všechny národy země, ani proto, že rozšířil tvoje hranice za nejsaší břehy a nejvzdálenější oceány, ale protože postavil v tvém lůně tento kolosální chrám, který tě činí zářivější, než je tvá matka u břehů Tibery. Těmito slovy popisuje v polovině 6. století Pavel Silenciarius chrám boží moudrosti Hagiu Sofiu v Konstantinopoli. Z jeho slov je evidentní, že ten, kdo stavbu zaplatil, císař Justinian, a výsledek, stavba samotná, jsou divy antického světa. Nádhera, která překonává jak vojenská vítězství, tak vše ostatní. Ale bylo tomu opravdu tak? Je možné Hagiu Sofiu považovat pouze za div světa? A nebo byl ten příběh komplikovanější? Mimochodem, je to něco, co je jenom spojeno s dávnou minulostí? A nebo se to dotýká nás? Tady a teď. Kdo se dnes prochází Istanbulem a blíží se k Hagii Sofii, vidí, pravda, velkolepou stavbu, ale trošku těžší. Kdo má leto štěstí a pronikne přes davy turistů do jejího vnitřku, bude pravděpodobně ohromen. Nejde jenom o velikost prostoru, který je skutečně neuvěřitelný. Člověk si tam připadá, jako kdyby ani neexistoval. Jde spíš o pocit. Obrovitá a skoro plochá klenba se vznáší nad interiérem a vyvolává skutečně dojem hraniční zkušenosti. Jako kdyby člověk stál někde mezi nebem a zemí. V mém případě to není básnická licence, ale jsou to přesně slova, která použili velvyslanci knížete Vladimíra z Novgorodu v 10. století, když popisovali jejich pocity z Hagie Sofie. Co víc, kdo se rozhlídne kolem sebe, bude ohromen materiály ze všech koutů Římské říše. A ne ledajaké materiály. Oranžové, porfirové, žluté, zelené, šedé a bílé mramory se lesknou všude v okolí. Pavel Silenciarius, který v 6. století popisuje krásu chrámu, tyto mramory interpretuje jako důkaz jednoty říše. Neboť každý z těchto barevných kamenů pochází z jiné části říše. A jejich využití se tak má stát manifestem jednoty nově obnovené říše. Justinian, objednavatel tohoto celku, je potom vyzdvihován právě jako člověk, který skrze jazyk materiálů umí ukázat, že je říše znovu jednotná. K tomuto vizuálnímu dojmu je potom třeba připojit to, co dnes již v chrámu není, ale bylo zásadní v celé byzantské říši. Jedná se o život, který do prostoru přinášely rituály. Zlatě odění kněží a biskupové, tančící jáhni a to vše doplňováno nekončícím zpěvem chórosu, sboru, který oslavoval Boha. Kadidlo, které se linulo do kupole a vytvářelo dojem, že v tomto místě mezi nebem a zemí si jakoby válí chvalce voňavé mlhy. To vše mělo oslavovat Boha. Mělo vyrážet dech, ale také mělo oslavovat císaře, který chrám postavil. Není náhodou, že Justinian ve chvíli, kdy vstoupil poprvé do chrámu boží moudrosti, zdvihl ruce a vykřikl: Šalamoune, předčil jsem tě. Rivalita nebo napodobování největšího starozákonního krále je do jisté míry klasikou premoderních kultur. V případě Justiniana tohle také svědčí o jeho neuvěřitelných ambicích. Je to muž, který chtěl změnit svět. Změnit ho ze svého mocenského pohledu. A proto velkolepost stavby chrámu boží moudrosti. Tato gigantická stavba vznikla za pouhých 5 let
ale muselo ní pracovat současně 5000 dělníků. Je pouze zrcadlem Justinianových politických ambicí. V polovině 6. století je západní říše de facto rozpadlá, rozdělená do malých království. Zatímco východ pod Justinianovým vedením je jednotný. Ambice Justiniana je spojit znovu celý západ a východ a obnovit slávu římské říše. Jeho operace je úspěšná. Jeho vojska pod vedením Belisária dobývají severní, potom jižní Itálii, celou severní Afriku a konečně část Hispánie. Co víc, Justinian dává napříč říší stavět velkolepé chrámy, které oslavují jeho nadvládu a dělají to zase jazykem materiálů. Prokoneský mramor se rozváží do všech těchto míst, aby bylo jasné, kdože je tím vládcem a jak jednotná je říše. Rub této operace je neuvěřitelná spotřeba finančních prostředků. Války a monumentální stavby byly tak nákladné, že zadlužili říši na několik století dopředu. Co víc, Justinianovo velikářství vedlo k šílenému zvyšování daní napříč říší. Zátěž byla tak velká, že podle některých historiků doslova rozbila jednotu říše. Provincie začaly vnímat Konstantinopol a hlavní město jako nepřítele, jako nikoho, kdo nás vykořisťuje. A není proto náhodou, když o půl století později severní Afriku dobývají Arabové, takže severoafrické provincie se vzdávají poměrně lehko, protože co horší může být než Konstantinopol, která nás neustále vykořisťuje. Mimochodem je velmi pravděpodobné, že největší středověký spor o obrazy, takzvané ikonoborectví, které se odehrává v století 8., má mezi svými kořeny zadlužení, které Justinian vyrobil v 6. století. Neboť jeden z hlavních sponzorů Justinianovy politiky byla církev. Zatímco kláštery tedy bohatly, říše byla chudá, protože musela splácet své dluhy. A je velmi pravděpodobné, že Lev III. Vědomně vyvolal spor o legitimitu obrazů, aby mohl znárodnit majetky církve. Jinými slovy, to, co Justinian vytvořil, byla velká říše. Jako objednavatel vytvořil dechberoucí architekturu, která měla být manifestem této jednotné a mocné říše. Ve skutečnosti se ale možná spíše jednalo o jeho osobní ambice. Pro své velikářství zapomněl na ty, kteří měli přijít po něm. Co nám říká Justinianův příběh dnes? Krása je hodnotou. Vytvářet věci velkolepé má cenu, ale pouze za podmínky, kdy tíha našich rozhodnutí nedopadne na generace po nás. A je jedno, zda se jedná o umění nebo třeba o ekologii.